Ty pocity byly smíšený. Na jedné straně velká radost, že bych mohl usednout, nebo že usednu do tady té legendární červené sedačky. Na druhou stranu obavy z toho, co se tady odehraje, na co se pan Kraus může zeptat, nebo kam se náš rozhovor dostane. Přemýšlel jsem nad tím horem dolem, ale k ničemu kloudnému jsem nedospěl. Vážně nevím, na co by se mohl zeptat, protože nemám dojem, že bych byl něčím zvlášť zajímavý. Tak já jsem obecně trémista, takže trošku trému mám. Na druhou stranu jsem měl takovou trošku bezesnou noc, takže jsem tak unavený a ta únava mi většinou jako pomáhá ten stres celkem razantně odbourat. Takže teď jsem jako relativně dobrý, ale uvidíme, co přijde, až na mě přijde zada.